Tak přátelé, ráno do práce na kole. A teďka na tomto perfektním skutříku jede to stejně jako kolo s motorem Bosch elektrický, takže těch 25 do 30 km. Akorát, že natankujete, jedete furt, nohy vás nebolí. A řidičské oprávnění je úplně na to potřeba stejný, jako na kolo. A to znamená žádný. A kdybyste nevěděli kde, tak malá nápověda. Za chvilku nám jich dorazí 20 kousků, takže nějaký tam jsou ještě volný. A já to jdu projet, protože za chvilku si to bude zákazník vyzvedávat. Takže mu to slouží. A já jdu najet, když počítám 1 kilometr, no chvilinku mi to potrvá. Tak čau.